13 let existence Willeek pomohl zhruba 60 rodin. Lidí s diagnózou Williamsův syndrom je ale v Česku mnohonásobně víc. Pokud jste se právě dozvěděli, že vaše dítě má Williamsův syndrom, ozvěte se nám. Willeek vám nabízí podporu, zkušenosti dalších rodičů, možnost sdílení, setkávání i cenné informace. Většina lidí s Williamsovým syndromem potřebuje celoživotní podporu. Mohou však spoustu věcí zvládnout. Chodit do školy, mít kamarády, koníčky a v dospělosti i pracovat. Jejich přátelská povaha je nakažlivá.